Vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Na číselných osách popište červeně vyznačené body. Čísla můžete vybírat pouze z nápovědy. Červeně vyznačené body, tak to je tohle. Tady a tady máme tu nápovědu. Takže si vezmu první číslo, číslo 3 a kam bude patřit? No samozřejmě do první desítky, mezi 0 a desítku blíž k nule, čili ano, sem patří číslo 3. Které číslo patří mezi desítku a dvacítku do druhé desítky? Je to to následující, tady 13. Zapíši. A dále je 23, což asi patří do třetí desítky mezi dvacítku a třicítku. Zapíši. Tady je to všechno za sebou. Podíváme se na řešení. Ano. Takže, fajn, tomuhle tomu asi rozumíte, co budeme dělat. Takže si ukážeme dvě možnosti, jak můžete uvažovat při vypracovávání tohoto úkolu. Takže nejdříve můžeme postupovat podle čísel v nápovědě. Vezmu si číslo 32. Uvědomím si, kde bude ležet. 32 leží ve čtvrté desíce mezi třicítkou a čtyřicítkou blíže ke 30. No a číslo zapíši. 32. A budu pokračovat v pořadí čísel v nápovědě. 52. Takže za padesátku do šesté desítky. 52. 8, tak to je malé číslo, to patří do první desítky, těsně před desítku. 8, 14 je číslo z druhé desítky, které patří mezi desítku a dvacítku. Ano, sem. Tak, vy můžete takto postupovat podle nápovědy, nebo zase můžete postupovat postupně podle červených bodů na číselné ose. Takže vezmeme to od toho nejmenšího. Mezi nulou a desítkou bude které z těchto čísel. Bude tam pětka. Protože ji zařadím, tak si ji tam vyškrtnu, aby se mi tam už nepletla. Mezi desítkou a dvacítkou. Které číslo z těchto patří do, tohoto, do této desítky? 15. Zapíším. Ale pozor, mezi dvacítkou a třicítkou ve třetí desíce tady máme dva červené body. Jeden je blíže k dvacítce, jeden ke třicítce. Takže co tam patří? Bude tam patřit asi 22 a ještě 28. Tak, sem bude patřit 22, protože to je těsně za dvacítkou. Tam je ještě mezi tím jenom 21 a 28 to bude patřit před třicítku. Tak, takže jsme si ukázali i druhý způsob. Vyberte si způsob, který vám víc vyhovuje, jestli podle čísel z nápovědy nebo podle e, osy, to už záleží na vás, hlavně, abyste to měli všechno dobře.